Luky, čo sa týka toho kontraktu, to je celkom dosť zaujímavé, že vieš, ako Salah je pre nich priorita, ale oni si poviem na tú prioritu kľudne aj počkajú. Majú dlhodobý plán, podali rok 2030, či Salah príde v 33-ke alebo v 32-ke pre nich asi jedno. Nemyslím, že tam môžu mať takú silnejšiu páku a že proste Liverpool z istej časti už premrhal tú najlepšiu šancu ho predať. Samozrejme, môžem staviť, čo bola najlepšia šanca, lebo asi by už nikoho nezodnali. Ne, to ale určite ne. To by bola úplná blbosť. To by bola vražda. To by bola vražda. To by bola fakt nesmysl. Ale že proste tá najväčšia čiastka už proste prišla. No, určite si viem predstaviť, že by si teda mohlo pískať, alebo že ten celý proces by mal byť transparentný, lepší, už sme to rozprávali veľakrát, zdôvodňovať viacej, rozprávať, čo sa udialo, aby v tom nebol taký chaos. Myslíš, že kvalita rozhodčí odpovídá té lize? Když se tě zeptám takhle fakt jako politicky, myslíš, že to jako odpovídá? Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady klasicky úderná dvojka Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A dneska vás zdraví i liverpoolský Kante, aka McAllister Marťas, ahoj. No, Vilko, o čem si budeme dneska povídat? Kromě toho, že to bude samozřejmě podcast o Liverpoolu, takže tady máme zástupce Marťase. Zástupce Marťase, vole. Marťase. Svůj vlastní zástupce, vole. Yes. Okay. Asistent Marťas. Začnem tým, čo teda prebereme na Hero Hero. Tam máme, by som povedal, celkom opäť dosť veľa tém. Máme tam Klopa, ktorý teda odmietol nemeckú reprezentáciu a povedal by som vlastne, že celé to Hero Hero, ale vlastne tá YouTube časť sa bude viesť vlastne na základe toho, čo povedal vlastne Klopp po tom, čo odmietol teda tú nemeckú repre a povedal, že vlastne sme tu a vlastne budujeme Liverpool 2-0. Takže vlastne o tom, alebo na tom budeme vlastne celý podcast dosť stavať. My sme vlastne v Rozkecáno pre vás, ktorí to počúvate na YouTube, teda v utorok, pre tých, ktorí ste na Discorde, tak včera sme vlastne rozoberali aj Salaha, tú dilemu, ktorá sa tam črtá. Takže pozrieme sa aj na to, pozrieme sa na kritiku na Van Dijka, potom práve ten Liverpool 2-0 Trent a práve aj asistent McAllister. Takže to bude na Hero, no a potom vlastne v tej YouTubeovej časti to bude taká už zaužívaná klasika. Pozrieme sa na vstup do sezóny, pozrieme na to, čo sa udialo, neudialo cez leto, myslím, že v Liverpoole sa toho udialo až, či už to boli teda dotiahnuté prestupy alebo nedotiahnuté prestupy. No a tak, no. Samozřejmě na Hero Vilko píše články, to je klíčový. A zároveň tam streamujeme zápasy live, teďka jsme taky live, takže zdravíme hejčet, ahoj klučinové. No a tak, takže čím začneme, Vilko? Začneme aktuálnou teda pozíciou Liverpoolu, alebo tým vstupom do sezóny. Takže aktuálne, ak sa pozrieme na tabulku Premier League, máme stále odohraných iba 8 zápasov, Liverpool teda aktuálne na 4. mieste, 5 výhier, 2 remízy a 1 prehra, skore 18-9, 17 získaných bodov, strata 3 body na Tottenham, alebo ak chcete aj na Arsenal, má vlastne bod za City. Potom samozrejme, ako je to ešte stále nabité aj na tom 5. a 6. mieste, ale potom už napríklad na to 7. miesto na West Ham, tam už je 3-bodový náskok, čiže nejako sa nám tá tabulka už pomaličky začína teda rysovať, máme tam nejaké prvé možno už aj problémy, ktoré vznikli, prvé nejaké prekvapenia, nejakých tých, poviem to, nejaké sklamania a tak ďalej. Takže Marťas, teda 8 zápasov, hlavne teda v Premier League, máte za sebou 5 výhier, vieme, že tá minulá sezóna, vlastne ten úvod bol veľmi zlý, potom ste sa nejako nakopli a dá sa povedať, že skoro až do tohto momentu ste ťahali vlastne veľmi dobrú sériu, dá sa povedať, že fakt vám to proste išlo. A možno až ten smolný Tottenham, o ktorom sa ešte budeme baviť, vám tak akože výraznejšie prerušil. Ale ako takhle ty hodnotíš vstup do sezóny, alebo kľudne, ak teda tak trošku oddialíme a dáme, že zoom out, tak možno aj to obdobie niekedy od februára, kedy fakt ste sa už nakopli a proste je to ten starý, poviem to, dobrý Liverpool, ktorý my nemáme radi. No tak vnímam to samozrejme pozitívne. Jsem celkem překvapený, protože během přestupáku, o kterém se tady ještě budeme bavit, tak jsem moc nadšený nebyl. Myslím, že jsme i tady měli podcast, kde jsem na to docela trošku nadával a pak myslím 2 dny potom přišel nějaká Soboslaj, ale i tak jako i tak jsem během toho léta prostě moc nadšený nebyl, takže jsem překvapený. Co bych určitě
ale je to možná taky klišé, co bych určitě vyzdvihl, co se mně líbí. Je tam plno věcí, co se mi pořád nelíbí, o tom se určitě budeme bavit. Ale co bych vyzdvihl a co se mně líbí, je nějaká ta mentalita, kterou ten tým určitě ukazuje. Začíná to připomínat trošičku ten právě ten starý Liverpool, jak jsi naznačil. Hele, tu minulou sezonu, takový ten konec, jak jsme tam měli tu šňůru těch dobrých zápasů, tak já připisuju nějaký změně trošičku herního stylu a tam plno zápasů bylo i co se je docela jako kdyby náhodný, že jsme to urvali tak o nějaký gol, pak jsme stejně s Aston Villou nějak remizovali a prostě jsme si to pokašlali a už si to teďka moc přesně nepamatuju. Nicméně, když toto si pamatuju, tak je samozřejmě teďka těch aktuálních 8 zápasů a Liverpool se mě líbí. Myslím si, že těžíme trošičku z toho, že jsme zmizeli z toho obzoru těch favoritů. Jako o Liverpoolu se podle mě, aspoň z mých kanálů, moc nemluví. Jako o nějakým favoritovi, jako na titul asi určitě ne, tam je jasný City, ale nějak prostě na nějaký ty vrchní příčky. Právě se zmiňuje Tottenham, strašně hypovaný, Arsenal samozřejmě. Chelsea, to je teda na tom mnohem ještě hůř. Chvíli jsem mluvil o United, to už taky neplatí, ale ten Liverpool se mi přijde, že pořád je branej trošičku jako, ne určitě za nějakého extra favorita, a myslím si, že i to nám trošku vyhovuje. Co nám určitě vyhovuje, tak je nová ta záloha, která šlape dobře, jde vidět, že tam prostě jsou mladí kluci, kromě jiného samozřejmě, plný si, že to tam prostě rozběhají a můžeme prostě efektivně presovat a z toho my těžíme a z toho vlastně dáváme i plno gólu, že se nám podaří vypresovat míč. A takže zatím bych to řekl tak, jakože jsem spokojený, jsou tam určitě věci, které mě pořád vadí, ale i mě to trošku překvapilo, že hrajeme docela dobře a držíme se pořád vlastně u té špičky. Ztrácíme si 3 body na Arsenal s Tottenhamem, takže to je jako kdyby jako nic. A ještě jsme mohli být na tom mnohem líp, kdyby nás nezařízli, takže zatím fakt jako hodnotím hodně dobře. No. Mm-hmm. Luky, myslím, že Liverpool aj spoločne radili k tým týmom, ktoré by teoreticky mohli bojovať o titul, ktoré by mohli byť v tom súboji, nejaký taký ten, poviem, argument, že prečo áno, jednak samozrejme dlhoročná práca Kloppa, ale aj vlastne tá výborná druhá polovica sezóny, kedy Liverpool urobil fakt neuveriteľný comeback a na konci ešte ten boj o top 4, ak si na to pamätáš, zdramatizoval a jeden čas sme sa už aj báli, my ako United, že či nás náhodou ten Liverpool aj po tej katastrofálnej sezóne nakoniec nedobehne. Čiže tam tie argumenty jednoducho sú na to, že s Liverpoolom treba rátať. A ako ty zatiaľ hodnotíš ich vstup? Samozrejme, vždycky hovoríme, robíme tieto tímové podcasty už nejaké 3-4 týždne, že stále je to iba úvod sezóny, proste, ale musíme z niečoho vychádzať, zatiaľ vychádzame z toho, že 8 zápasov, 17 bodov, 4. miesto. Tak ako by si to ty zhodnotil Liverpool aktuálny? Tak ako zatím je to skvělý, že on, jak sme říkali, je to proste jenom úvod sezóny. Ale jako ztrácí 3 body na první místo s tím, že prakticky by neměli ztrácet ani jeden bod, ale k tomu zápasu s Tottenhamem se ještě dostaneme. A ten úvod je podle mě víc než pozitivní, jako Martěs už tady naznačil něco s přestupama, tam asi se dostaneme potom k tomu, že i já jsem očekával příchod nějaký šestky, když nepočítám teda Enda, ale očekával jsem jako příchod nějaký top šestky, když odešel Fabinho. No a proto jako já jsem Liverpool pasoval, že skončí jako v top 4, ale chybělo mi tam asi jako, že fakt, že nějaký top defenzivní záložník k tomu, abych řekl, OK, půjdou o titul. Mm-hmm. Protože jinak ten tým jako je za mě extrémně silný vepředu, to je úplně brutalita, ale nebyl jsem si úplně jistý a vlastně furt si nejsem jistý, zvlášť ty velký zápasy tou zálohou a tím, jestli to McAllister dlouhodobě bude zvládat na šestce. Zatím to zvládá, otázka je, jak to bude zvládat jakoby dlouhodobě. Takže možná proti nějakým větším superom. Právě, no. Protože já ho spíš vidím na té ofenzivnější pozici se Soboslajem právě. Takže mě by to akorát větší smysl, ale vzhledem k tomu, že nikdo na šestku kromě Enda nepřišel a Endo je spíš hráč do širšího kádru, tak tam teďka hraje právě McAllister. Takže to je otázka, jak tohle vydrží dlouhodobě, ale jinak si myslím, že pro Liverpool je extrémně jako pozitivní. Jasně, můžeme se bavit o tom, že ještě mohl třeba přijít i nějaký stoper jako ještě navíc, ale za mě mega pozitivní a prostě to, že mají Kloppa, tak to je záruka toho, že to nebude úplný guláš. Je prostě dlouhodobě Liverpool s Kloppem je velmi dobrý. Jasně, jsou tam občas sezony, které se úplně nepovedou, jako třeba ta minulá,
ale často jsou to výjimky. Dajkom byla tiež taká nepovedená. Jo, přesně, no. Ale jinak prostě dlouhodobě Klopp si tu výkonnost toho týmu drží extrémně jako vysoko. Mm-hmm. Já jsem tak asi tak verejně definitivně prehlásil asi prvýkrát, že fakt ten Liverpool je späť. Myslím, že to bolo v zápase proti Spurs, ku ktorému sa nejako tak môžeme nejako premostiť a vlastne tam bolo vidno, že Liverpool bol ešte lepší v 10 ako v 11, že fakt tam bolo vidno takú tú mentalitu Liverpoolu, že žerieme proste trávnik a poviem v úvodzovkách taká tá light verzia toho Liverpoolu možno z prvej alebo druhej sezóny pod Kloppom, že fakt tí hráči tam lietali, boli šialení, bojovali a toto bolo spek, lebo tým bol tak známy Liverpool, že vlastne taká tá bojovná záloha a neviem, že tých fanúšikov ich hnali, ten Klopp ich namotivoval a toto mi prišlo, že je späť. A samozrejme do toho môžeme zahrať tak aj tie, poviem to už teraz, vtipné výhry 1-3, kedy Liverpool prehráva, ale vlastne vôbec sa nevzdá a vlastne vyhrá 3-1, hej, po nejakej otočke. Takže toto mi tiež dáva taký, by som povedal, že argument na to, že fakt ten Liverpool, treba s ním rátať. Chcel som premostiť ešte k tomu Tottenhamu, ale Luky, ešte predtým na teba otázka, že myslíš, že tá rivalita City-Liverpool je teda takže spek a že opäť to bude súboj o titul hlavne o nich dvoch. Samozrejme je tam ešte Arsenal, aktuálne Spurs, treba s nimi rátať, ale myslíš, že už tam bude Liverpool opäť v tej, proste v tom boji o titul, ne už tam bude ktokoľvek? Já si myslím, že Spurs v tom nebudou, kvůli šířce kádru. Myslím si, že tu základní sestavu jakoby mají velmi silnou, ale jsou extrémně závislí na Madisonovi se Sonem a nemají tam za mě šířku kádru, což by pro ně mohl být problém. Samozřejmě může se stát, že budou mít extrémní štěstí a budou celou sezonu hrát se stejnou sestavou, bude to fungovat a nikdo se jim nezraní, se samozřejmě může stát, ale nemyslím si, že Tottenham by se do toho měl zapojit, ale určitě Arsenal tam podle mě s velkou pravděpodobností bude a myslím si, že to právě bude boj City, Arsenal a Liverpool. S tím, že to podle mě zase vyhraje City, ale jako minimálně Arsenal a Liverpool podle mě budou hodně vysoko. Mm-hmm. Pojďme už tomu zápasu, teda Liverpool, Tottenham, to byl vlastně taký, že ostrosledovaný zápas, či už z hlediska fanoušika Liverpoolu, alebo z hlediska fanoušika Tottenhamu, keďže pre Tottenham to byla taká, aby som povedal, že velká previerka, že ako sa ukážu, ako sa predvedú aj proti takému silnému mužstvu. By som povedal, že predvedli sa celkom pozitívne, ale bol tam samozrejme už ten spomínaný zárez, kedy vlastne za stavu 0-0 Liverpool už bol o 10 hráčoch a vlastne nebol uznaný regulárny gól. Vieme všetky tie veci, ktoré sa tam udiali, hej, proste offside, ktorý teda nemal byť odmávaný, bol odmávaný, z toho offside padol gól, čiže gól mal byť regulárny, nebol. Všetky tie vyjadrenia, vyšla aj tá komunikácia, vieme prečo to zlyhalo, ako to zlyhalo. Marťas, ako si ty vnímal ten moment, keď sa to vlastne nejako celé udialo a potom možno aj tie dozvuky toho, že keď vyšla tá komunikácia, asi sa vlastne dozvedel, že čo sa vlastne stalo, že vlastne rozhodcovia sa nechápali. A, tak, a začnem teda tým zápasem, moje pocity. Tak, jak bych to slušne a nejstručnej řekl, jaký som měl pocity. Já jsem zažil s Liverpoolem hodně proher. A možná je to tím, že to vzal tu bolest, to vzal čas, ale jako dlouho si nepamatuju, že bych byl tak nasranej a tak smutný z nějakého zápasu. A tak prostě tak divný pocit, mě se to drželo ještě vlastně celý týden. Pak tam samozřejmě naskakovaly všechny ty informace. Ale po tom zápase jsem byl jako hodně zdrcený, musím říct. I když ano, bylo to prostě jenom velký zápas Premier League, my jsme prohráli finále Ligy mistrů. Ale prostě tak tohle mě fakt jako hodně vzalo. Co k tomu zápasu? Myslím si, že jsme byli rozhodně lepší. Myslím si, že bychom ten zápas vyhráli. Samozřejmě to je tak hodně spekulační. Pardon. Ale první červená, tak tam si myslím, že jako prostě smůla. To jako se dá písknout i nedá písknout. Viděl jsem, když se takovýhle červený pískali, a nejenom proti nám, a když se jí nepískali, a to bych řekl, že je prostě taková smůla, to se stane. A my v těch 10 prostě hrajeme skvěle. Zářez, co se týče toho neuznaného gólu, tak to jako, to mi věřte, já mám připevněnou obrovskou televizi na zdi, a chtěl jsem ho vytrhnout zrovna. Protože hlavně to, jak tam nedali ty čáry, a říkám, co se kurva děje, ty vole. Proč tam nedají ty čáry, proč to přechází najednou? Jako úplně krásně viditelný okem, jako všichni to samozřejmě viděli,
takže to, o tom nemusím mluvit. A druhá červená, a vlastně to byly ty dvě žlutý pro Žotu. Hele, byl by vyloučení, jako může, vlastně za to může Žota sám, protože tu druhou žlutou ta byla jasná, první teda za mě rozhodně ne, takže můžu to brát jako nějaký zase proti nám, ale on je hloupej ten Žota, že prostě když tu jednu žlutou má, tak pak ten zákrok udělá. Ale ono to hodně vyplývá z toho nasazení, hráš prostě v deseti, vidíš, že na to soupeře máš, tak prostě se ti zatemní a uděláš tady takovouhle kravinu. No a pak to prostě držíš, betonuješ jak prase, tento tenhle si nic nedokáže vytvořit. Tak si řekneš, jo, remíza, to bude super, to je zase bude prostě ten náš zápas, jo. A dáme si prostě vlastňáka. To jako, věřte, že prostě to se chtěl prostě proskočit oknem, jo. A Matipa vůbec samozřejmě neviním, jo, to se může stát. Je to prostě obrovská smůla, takže v tom zápase se myslím spojilo všechno proti nám, což bych tady mohl brečet a říkat, jo, tak prostě měli jsme smůlu, ale pak tam byl ten obrovský zářez, který, když jsem slyšel tu komunikaci těch rozhodčích, tak jsem si myslel, ty vole, jestli prostě já žiju na Marzu, nebo oni žijou na Marzu, nebo co to jako je. Jako ta komunikace, to jak kdyby se sebou spolu bavili postižení, mě přijde, jako to je tak těžký si to prostě normálně říct. Oni tam prostě, are you happy with that, jsi šťastný, a on, s čím jsem šťastný? Hej, je to přijde jak děcka z mateřské školky, který se prostě neumí dorozumět. Jestli takhle to probíhá po každý, tak se divím, že prostě ty rozhodnutí ještě nejsou horší, než prostě bývají. A co bych teda chtěl ještě říct, tak jako říct to, nebo tohle vůbec celkově nechápu, říct to, když mu tam ten operátor doporučoval to, aby se ta hra přerušila, a že to nejde kvůli nějakým pravidlům. Ty vole, teď tohle bylo přesně, neuznaný gól je největší provinění proti pravidlům. Tak mi tady, tak tohle, tady tu, to je prostě jak nějakým, tady v českém státě, jo, že máš prostě na něco nějaký ty předpisy a nemůžeš to obejít. Prostě nějakým předpisem bude napsaný, že tráva je modrá a ty přijdeš s tou trávou a řekneš, že je zelená. Ne, my tady máme napsané, že je modrá. Tohle mě přijde úplně strašný. Já chápu, že pravidla jsou potřeba, ale když tam bylo nějaké tohleto doporučení, protože si podle mě moc dobře věděli, jaký z toho bude obrovský pruser, tak jako přerušit to podle mě není takový provinění proti nějakým pravidlům nebo předpisům, jako to, že neuznají gól a prostě plá fraška, máš tady nejlepší ligu na světě, a tak mi řekni prostě, já nevím, já mě, když přijde, že se dělá třeba na ligu mistrů nebo i na jiné ligy, že to VARko tam funguje úplně jinak a mnohem líp, přijde mi, že ta Premier League, co se týče kvality rozhodčích, co se týče tady těch VAR rozhodnutí, to je každý kolo nějaký pruser, jo? A to jsou prostě ruky, divné ruky, i proti vám musím uznat United versus Spurs. Ty vole, jasná ruka, to prostě nechápe, tohle nemůže písknout. My jsme dostali taky zbytečnou červenou vlastně McAllisterem nějakým druhým, třetím zápase, pak jsme se odvolali, zrušili to. Jako to mně přijde úplně šílený, nemyslím si, že jsou nějak jako zasednutí proti Liverpoolu, ale celkově mě to přijde jako totální amatéři, prostě to je navyazov. Tohle já, kdybych si dovolil v práci udělat takhle posrat, udělat nějakou takovou chybu, tak letím prostě. A jako, že se tady omluvíš, tak co z toho? Jako, je to nejhorší, že vlastně my jsme se jako klub nějakým způsobem chtěli bránit, aspoň jsme se chtěli doptat tady na tuhle tu komunikaci. Ale jasně, už klub to říkal a všichni jsme to věděli, že stejně, co se stane? Tak se nám prostě omluví, no super, tak paráda. Ale nic víc se prostě se nestane, takže hele, Tottenham za to nemůže. Sice mě sralo, jak se tam prostě radovali po tom vlastňáku, jak kdyby ty vole nás přehrali. Přijde, že Tottenham má šílený štěstí, ale o tom dneska není ten podcast, abych mluvil o Tottenhamu. Ale Tottenham má štěstí, jako to je šílený pravda, prostě. Jsou často jsou trošku zlepený. Já jsem to rozoberal v jiném podcastě s Johnnym a právě mu rozprával, že toto je taký ten bod, kedy a on si povedal, že prostě, že to im nemôže vychádzať takto celú sezónu. Že hrajú pekne, jo. Sú dobrí, ale že proste všetko im lepí proste, jak my zvykneme hovoriť. A že to nemôže im takto lepiť celú sezónu, že to nejde, že spadnú. Sympatický určite. Trenér, sympatická hra. Myslím si, že im to docela prospielo. Jako je to absurdní říct, že až když im odejde Kane, že im to prospie. A myslím, že im to nejaké to trošku rozvázalo v nejakých veciach. Jako jo, tohle všechno já uznávám, mne sa ten projev líbí. Líbí sa mi i Madison, skvelá posiela, fakt se mu daří. Ale prostě ty jejich zápasy, měl jsem čest pár jich vidět, to jsou prostě šílený štěstí, to otáčil v posledních minutách, OK, tak je to nějaká euforie, ale jako mají obrovský štěstí, nicméně to je jedno, já spíš tady plivu prostě na celý PGM Mall a na ty rozhodčí, protože toto mě přijde
Jako to si nemůžou dovolit, tam jsou tak obrovský prachy. To prostě v každém jiném zaměstnání by ty lidi letěli. Já jsem teda se nedočetl, že by někoho vyhodili, podle mě určitě ne. Možná bude nějakou stopku na nějaký dva zápasy nebo tři. A nazdar. To je šaškárna tohleto. To asi všechno za mě. Mm. Já bych se vám tak ještě tak dodal, že vlastně, čo je na tom aspoň pozitivné, na tom, že čo sa udialo, to samozrejme, ja to akože neprajem Liverpool a nie som šťastný, že sa to udialo, hej, akože im, ale že minimálne mám teda nejakú nádej, že teda sa tie pravidla zmenili tak, aby vlastne sa už nič také nemohlo opäť opakovať, aby teda sa možno po takejto komunikačnej chybe alebo niečom vlastne mohol ten zápas vrátiť späť. To by za mňa bolo teda veľmi pozitívne a minimálne, ako si hovoril o tom odvolaní, tak, alebo o tom, že chceli vysvetlenie, že dostali ste iba dostali ste iba vlastne to ospravedlnenie, tak za mňa sa aspoň ukázalo vlastne celému svetu, že vlastne, čo sa tam udialo a ako to bolo vlastne amatérsky prevedené, to je podľa mňa myslím fajn vedieť a opäť to len podľa mňa rozvírilo alebo podporilo tie diskusie o tom, že vlastne takéto debaty by mohol podľa mňa minimálne teda dostávať fanúšik do obrazovky, do televízneho vysielania takéto komunikácie, alebo aspoň teda už potom tu oficiálne vyjadrenie k nejakej situácii, že by mohlo byť prezentované priamo na štadióne, ako napríklad myslím, že to majú v NFL. Hej, možno sme sa práve takouto chybou niekde tam posunuli, neviem, že samozrejme 3 body strata, alebo bodu, alebo koľkých, to už je jedno, ťažko povedať, zamrzí, ale možno práve aj takéto chyby ten futbal predsa len niekde posunú. Takže pre mňa je dobré, že nie som v pozícii fanúšika Liverpoolu, tak mne sa o tom dobre keca a snažím sa nájsť na tom vždy aj niečo pozitívne. Mimochodom, ja som dostal aj jednu, takú, nie jednu, viac tých správ od rozhodcov dokonca, lebo ja som sa ich trošku aj zastal, že vlastne po zápase City Arsenal na nich bola extrémna poľovačka a ja som sa ich tak trošku zastal, že niekedy mi fakt už to príde, že sa fakt všetko rieši a že už je to až moc a že to nikam nepovedie. Tak to zakladá na emóciách. No ale, Luky, ešte tak spätne, nemusíme teda riešiť, čo sa udialo, čo sa neudialo, prečo, ale že aký to vplyv pre teba môže mať, ja neviem, na Liverpool, na postavenie, predsa len 3 body proti Spurs stratiť, nechceš? Jasný, že nechceš a já naprosto souhlasím úplně s každým slovem, co říkal Marťas. Já když jsem to viděl, jsem byl tak vytočený. Mně upřímně bylo úplně jedno, komu se to stalo. Jo, mně vůbec nešlo, jestli to byl Liverpool, Tottenham, Arsenal, City nebo Brentford. To mně bylo úplně jako jedno. Ale já jsem byl tak vytočený, když jsem viděl, že se tohle stalo, že tohle je vůbec možný. Já rozhodčí absolutně nenávidím. Já rozhodčí v Premier League fakt nenávidím. Jsou to absolutně neschopní lidi. Neříkám, že jsou zasednutý na nějaký klub, protože to je každý týden, ale každý víkend to máš naprosto fatální chybu. Ale každý víkend naprosto fatální chybu. Jasná penalta, jasná červená karta. A teďka dokonce úplně jako neuznaný gol, že to je jako naprostý skandál. V každý kolo máš aspoň jedno naprosto skandální rozhodnutí, který... Ale myslíš, že je skandální, alebo je len také, že kontroverzné? Kámo, za mě není nic kontroverzné. Nebo koukej, jo, hele, zápas United Tottenham. Když máš takhle ruku od těla, tak to není nic kontroverzního. To je naprostý skandál, že to není odpískaná penalta. Naprostý skandál. Mm-hmm. To není o tom, že mohla být, nemohla být kontroverzní. Kontroverzní to je, když půlka lidí neví, a druhá půlka lidí si myslí zase něco jiného, jo? Že to pade na pade, nebo 60 na 40. Ale když máš takhle ruku. Situací bylo takých kontroverzných a se to potom, většinou, když něco kontroverzné, tak se to většinou hodí na to, že vlastně rozhodce. A dali k tomu vůbec nějaké vysvětlení? Ale za mě to ale není kontroverzní, za mě, když máš prostě ruku metr a půl od těla, tak to je prostě, a to já si pamatuju jenom zápasy United, a to byly třeba 4, jako na prostý šílenosti. A nejenom v zápasech United, i jako v jiných zápasech, kdy to bylo jako absolutně nesmyslný. Teďka si vem, kdo to byl? To byl ten Kovačič, ne? V zápase s Arsenálem. Ty vole, jak nemohl být vyloučený. Teď borec ho tam dojel úplně přes kotníky, měl žlutou kartu. V jakém světě tohle není druhá žlutá a červená? V jakém světě? Absolutně nekompetentní rozhodnutí. Jak říkal Marťas, tohle kdyby člověk udělal v práci, letíš okamžitě a nikdo se s tebou nebaví. To je jak kdybys byl, vole, řidič autobusu a zapomněl zastavit na zastávce prostě. No prostě, já jsem nevěděl, tak jsem jel dál. Nebo jak kdybys byl, vole, doktor a zapomněl bys dát někomu léky a někdo by umřel, vole.
No, chápeš, že to prostě, to prostě není v pohodě. No jasně, jdeš do vězení, to prostě není v pohodě. To není o tom, že prostě je také na ně tlak. Kurva, na fotbalisty je taky tlak. Sorry, že nadávám, jsem se rozvášnil. Ale na fotbalisty je taky tlak. Ale když je tlak na Maguirea, který každý týden, dobře, teď už nějakou dobu ne, udělá hrubku, tak se mu celý svět směje. Ale proč se nesměje ten rozhodčím? Nebo jakože on to dělá každý týden jiný, takže to ani nevíš, komu se máš smát dřív, protože každý týden tam udělá fail někdo jiný. Ale to je každý týden fatální chyba. A to se bavím jenom o Premier League. Je to naprosto skandální, neuvěřitelný a mě to šíleným způsobem vytáčí. Já nevím, jestli to je tak, že tam prostě nechtějí pouštět nový rozhodčí, nebo nechtějí. Ty rozhodčí jsou třeba přetížený, mají toho moc, to se taky může stát, já nevím, ale co je ten důvod, ale není možný, aby několik let v kuse byl každý týden fail, to prostě není možný. Já bych Luky navrhoval možno, že fakt zapisovat, či je to fakt až každý týždeň tak hrubý fail, lebo podle mého názoru je to často aj tak, že je niečo fakt, že sporné, podľa oficiálnych pravidiel. On sa nejako ten rozhodca rozhodne, ale za mňa každá sporná situácia je fanúšikmi okamžite hodená do kategórie za rozhodnutie. Ja som vlastne minimálne ten začátek sezóny, ako ja samozrejme ti tady nebudu říkať, co bylo minulý rok nebo tak. Tak co začátek do sezóny? To podľa mňa je co kolo, ale teď možná přežinu, ale tak z tých 8 třeba 5, kdy byl nejaký hrubý fail. A pak tam byli samozřejmě i pak ty další, kteří se takhle prostě berou, jak říkám, třeba z toho zápasu Spurs Liverpool, první jako fanoušci Liverpoolu říkají, že prostě Curtis Jones neměl dostat červenou. Já ti říkám, hele, jako bylo to taková hodně tvrdá, ale mohl to dostat a teď si můžeme tady o tom hádat, jestli jo nebo ne. Ale podle mě fakt jako se tohle to brutálně děje. Mě ještě vadí ten přístup těch rozhodčí, to oni vystupují. A přesně tak, já si myslím, že na to právě docela kápl, jo. Ti rozhodčí tam jsou furt stejní. Nějakým počtu, točí se tam. A mně přijdou, oni jsou jak nějaká aristokracie, jo. Prostě oni ještě ten nejarrogantní přístup, jo. Oni něco takhle brutálně poserou. Ale abys proti ním řekl křivýho slova, ne, tak to ty vole, to si nemůžeš prostě dovolit. Jestli víte, jak ten McAllister tam komentoval něco tomu Romerovi, že hráli ve 12, OK, nemá se to dělat, jo. Jako, já si myslím, že by měl být nějaký respekt. Ale ty vole, abych ho tady pak prostě tahal, potom co to takhle zeseru. Ty by měli prostě držet hubu a šoupat nohama, jo, protože tohle je neskutečný. A ano, ty sporné věci se mají řešit pomocí toho VAR. Máme tady technologie, na hráče jsou větší nároky, na všechny jsou, na fanoušky jsou větší nároky, mají dávat víc peněz za lístky, na všechny jsou větší nároky. Proč ne na rozhodčí? Jak sporný? Máme tady technologie, nemůže být nic spornýho, máme jasně definované pravidla. Řeklo se tenhle ten rok. A to je to. A oni se chytnou vždycky na nějaký pičovině s proměnutím. Tenhle rok se řeklo, že budou dávat žlutý za každý prostě tady špatný pohled a to. A dělají to. Tohle dělají, tohle jde. Tak proč si nemůžeme definovat kurva už tu ruku? Aby jsme prostě všichni věděli, když je prostě ruka. Vole, máme to tady ze šesti úhlů zabraný. Tak prostě je to ruka. Ne, tohle to je prostě takhle jako někde ve vzduchoprázdnu. Jo, někdy to je, někdy to není. Jo, a protože vždycky tam je nějaká hranice, kdy to bude, alebo nebude. No ale za mě ani nevíš, jakoby. Prostě ta hranice má být ta, že když se to dotkne tvýho těla a potom ruky, tak to není penalta. Proč jsme minulý potom rok každá prostě ruka by mala být každá ruka potom? Ne, ale počkej. Když se to dotkne tvýho těla a potom ruky, tak by to neměla být penalta. Jak je možný, že to byla v evropské lize? Zápas Sociedad United. Jak je to možný, že od Lisandrovi se to odrazilo od kolena do ruky, což podle pravidel nemůže být penalta. Prostě to není možný. Podle pravidel. Jak to, že byla? Mm-hmm. To není možný, to není nic sporného. A to já si pamatuju jenom ty věci, co byly proti United. Toho bylo mnohonásobně víc. A to není ani o tom, že ty ve nevíš, prostě podle pravidel je to naprosto jistý. A Martias to řekl výborně. Tady se bavíme o tom, že oni se shodnou na nějaký úplný sračce skurvený. Jakože, vole, hráč se na tebe blbě podívá a dostaneš kartu. A to prostě dodržou naprosto je přesně. Já to neberu. Já to neberu. Prosím? Že je to asi jednoduchší, teda, nevím, dát žlutou kartu Brunovi, který tam prostě vždycky za sebou skáče, tak to je prostě vidíš ho, skáče, alebo něco ti pově, dáš mu kartu, no, to je pro mě no, jasně, jednoduché. Jasně, a stejně sporná tak, když sedíš u toho videa,
nechápu, ale no, to není nic sporného. Pokud si to dotkne nohy a pak ruky, tak to není nic sporného. Pokud máš v pravidlech, že se ti to dotkne jiný části těla a potom ruky, tak to nemůže být penalta a není řeč o nic sporného. Je to stejně, jak když tam Bruno skáče. To není sporného. Pokud to nevidíš, jsi dement a dělej jinou práci. Já jako, jsem... Nevím. Mě jako, popravdě... Já mám na to nervy, já mám na to extrémní nervy, protože jakože já chápu sporné situace. Jsou věci, máš ruku u těla, OK. Pokud ty máš takhle, tak to není u těla, ty vole. Ty máš prostě někde u hlavy a tam s ním tak, máváš. Takže jako házenkář házenkář do obrany, já to prostě nepochopím, já jsem to viděl samozřejmě. Jo, a jednou to je penalta, podruhé to není penalta a ty nevíš, protože za minulý kolo to byla penalta, teď se stala úplně stejná situace v jiném zápase a najednou to penalta není. A ty jako fanoušek absolutně nevíš co, protože každý rozhodčí to píská jinak a nikdo ti, kdyby aspoň byla ta komise a byla ta komise po tom kole a řekli, tady udělal rozhodčí chybu, neměla to být ruka, protože minulý rok, teda minulý kolo, to byla za stejnou situaci ruka. Ale ty máš dvě naprosto identické situace, jednou to je penalta, za druhý to není penalta a ty vlastně teda nevíš, co je pravda a co není, jakože tak kde to teda vlastně jsme. Já jsem například viděl, právě porovnávali, ak se nemýlím, teraz dva zákroky. Prepáčte, že neviem, akí to boli hráči, ale myslím, že jeden bol Malo Gusto a jeden bol práve ten Curtis Jones. Nepamätám si presne, ale nie, to boli obidve černé karty, ale proste bola tam jedna nejaká proste jeden zákrok alebo dva zákroky a potom vyšlo oficiálne vyjadrenie alebo nejaké vyjadrenie rozhodcu teda a rozhodovali tam také veci, niečo s výškou nohy, s kolíkmi a akože nejaké vysvetlenie tam nakoniec padlo. Či už ho ten fanúšik vezme alebo nevezme, padlo tam. Lebo fakt jeden zákrok teda nedostal červenú kartu a proste druhú proste odpíska, že bola redka. Hej, a boli to fakt skoro podobné zákroky, ale oni tam vlastne povedali, že no tak tu mal tú nohu vysoko, tu mal tú nohu nízko alebo niečo, tu išiel tak a nejako potom rozhodli. To už sa ale potom ťažko dostane niekde na internet, lebo sa niekde rozšíri. Ale ja som nejakú takú správu videl. Už či s tým niekto súhlasí alebo nesúhlasí, či niekto povie, že či zákrok, neviem, na achilovku je menej nebezpečný na lítko, na členok alebo niekde vyššie proste pod koleno. To už potom nechám na vás, že či s tým súhlasíte alebo nie, ale nejaké správy som také videl. A ďalšia vec, ako sme sa rozprávali o tých rozhodcov, že či majú byť alebo nemajú byť nejako krytí. Ja súhlasím, že by mali byť asi kritizovaní, že by mali byť akože potrestaní, ale nemyslíte si, že by tu zavládla totálna anarchia, keby tých rozhodcov proste akože nekryli a nesnažili sa ich chrániť. Ja, lebo proste rozhodca je vždy ten človek, na ktorého budú tí ľudia nadávať. Ste na gínskom futbale, ľudia nadávajú na rozhodcu. Či urobí dobre, neurobí dobre. Ten týpek, ten chlapec to vždycky schytá. Proste jedno ako píska, schytá to. To je jedinský futbal, OK. Máte potom normálny štadión, nejaký veľký zápas. Na koho sa píska? Píska sa na nejakého hráča, ktorého proste nemáte radi a potom sa vždycky píska na rozhodcu. Ale vždycky sa píska na rozhodcu a podľa mňa, keby rozhodcovia fakt stratili nejakú takú tú, poviem to, takéto chránenie nejaké, už sa môžeme baviť, že aké by malo byť, tak podľa mňa by to bola čistá anarchia a proste asi nechceš, aby proste to dopadlo tak, ako to dopadlo, neviem, kedysi, že posielali rozhodcom nejaké výhražné listy, že ich chcú zabiť a podobne, hej, alebo niečo. Takže na jednej strane ja súhlasím, že kritika by tam mohla byť, malo by to byť nejako viac transparentné a možno by sme mali byť, ja neviem, viac informovaní, už sme rozprávali o tých vyjadreniach a podobne. A na druhej strane, akože hodiť všetko na rozhodcov a teraz, že môžeme ich vyslovene kritizovať a nemáme ich chrániť, podľa mňa by to fakt mohlo sklznúť do... No. Takého štádia, ne, že nebolo by to dobré. Já myslím, že bys narazil úplně na to nejmenší, co nám možná tady třeba s Prážou, nebo tak jako všem celkově jako vadí, jako že dobrý, tak že si na ně otevřeš hubu a že ti za to něco pokárají, tak to je asi jako jo, já s tobou souhlasím. Ne, tak dobře, tak klidně nemusíme kritizovat, ale ať kurva padají hlavy, když to poserou. To je úplně jednoduchý. To je úplně jednoduchý. Ale ne, že se tam prostě budou kryt bratříčka, je to všechno jedna velká parta. Všechno jedna velká parta. Když něco posedu, tak se takhle jako omluví, daj tady, aby se neřeklo stopku na nějaký 2-3 zápasy a pak tam zase ten dement, který prostě neví, jestli se odpískal gól nebo offside, tak tam zase bude pískat. Jako, tak až se nediví, že tady tyhle ty názory, když to transparentní není a když prostě vidíš, že jim je to úplně uprdele,
Takže že pak tím ty výhrušky chodí, já to samozřejmě neobhajuju, to jsou prostě lidi, to jsou jako úplně magoři, jo. Ale myslím si, že tohle je ten nejmenší problém, to jestli mají vykrytí. Samozřejmě ti rozhodčí musí být krytí, ale musí být zodpovědní, jako je to o zodpovědnosti. A znova se bavíme o největší nebo nejlepší v lize světa, největší. Jsou tam nejvíc prachy, sleduje to nejvíc lidí. A prostě když jsi na pozici v nějaké korporátní firmě, jsi na takovéhle pozici a něco jednou posereš, tak prostě tu zodpovědnost máš a jdeš, tak to prostě je. A mě nebaví tady prostě po každý, já nevím, slyšet, no tak jako omlouváme se, teď to udělali Liverpool, pak to udělali zase někomu jinému, pak zase dva kola bude klid, pak to udělají někomu třetímu a po každý si tady budou jako dál nějaké stopky na dva zápasy, nebo tam bylo myslím i nějaké vyjádření, že ten, co byl u toho VARu, že nebude pískat jako Liverpool už, nebo že už nebude u VARu, když bude hrát Liverpool, tak to mě přišlo úplně jako, že si dělají prdel, ne? Tak jako on to jako nemá schopnosti na to být u VARu u Liverpoolu, když to mě přijde úplně, úplně banda debilů, fakt banda debilů. Já bych rozhodcovskou debatu ještě potom posunul na Hero, lebo jsme se trošku rozvášnili všetci a můžeme se teda posunout na ty prestupy. Ale mal som ešte teda jednu tú myšlienku, na ktorú som zabudol, nevadí. Ale jo, mal som, to ešte tak poviem doplená, môžete o tom rozmýšľať a potom to rozberiem na Hero. Že či vlastne keby sme fakty rozhodcov pravidelne vyhadzovali po každej veľkej chybe, že či vlastne ten príliv tých nových rozhodcov z nižších líh by práve, či by tej kvalite potom ešte náhodou neubral a či by to nebolo ešte horšie, to dávam tak na premýšľanie. Ale poďme už teda od tohto zápasu ďalej, už tým aj tak nič neurobíme, ale dobre, že sme to počuli od fanúčika Liverpoolu, lebo s fanúčikom Liverpoolu sme to nerozoberali. Mali sme tu prestupák, my sme mali podcast niekedy ešte predtým, ako sme začínali tú letnú sezónu, kde tímové podcasty nie sú, tam vlastne vtedy prichádzal McAllister a behom toho, ako podcast vlastne vychádzal klasicky, tak ešte teraz sa udial teda Soboslaj, no a na Soboslaja potom ešte behom leta naviazal teda Gravenberg a Endo. Čiže to je vlastne komplexná, poviem, nejaká prestavba zálohy. Vlastne prišli iba 4 záložníci. Luky, môžem začať tebou. Ako hodnotíš túto prestavbu? Bolo to teda očakávané, už si to nejako v úvode načrtol, že čakal si možno nejakú kvalitnejšiu šestku. Na druhej strane nejaká šestka prišla aspoň. Áno, to môže byť tiež pozitívne. Tak ako hodnotíš túto očakávanú prestavbu zálohy Liverpoolu? Ja len doplním, že teraz z tej zálohy odišiel Fabinho do Al-Ittihad, odišiel Henderson do Al-Ettifaku, Naby Keita, ktorý podpísal z Werder Brémy, Chamberlain podpísal s Bešiktašom, OK, Firmino to bol skôr útočník, ale center zhral na desiatke, išiel do Al-Ahli, Milner išiel do Brightonu a no, to by mohlo byť asi aj všetko. Tak ako to hodnotíš, tú dlho očakávanú prestavbu? Tášaj ka mne. Ne, koho sa táš? Ja som teďka neposlúchal moc, koho sa táš? Lukyho. Podle mě je to jako povedená první fáze, ani zdaleko to není dokončený. Je určitě potřeba dlouhodobě, podle mě, aby přišla ta šestka. Já si nemyslím, že McAllister fakt bude dlouhodobě šestka. Takže počítám s tím, že nějaká šestka přijde příští léto. Endovi teda neveríme, že by mohl být nějaký prostě, že taky ten zázrak Kloppa, povím to. Nemyslím si, že bude zázrak, já si myslím, že v klubu může být dlouho, ale že to bude prostě squad player. Ale myslím si, že bude jako důležitý člen toho kádru, něco prostě jako Milner. Nebude hrát pravidelně, ale bude prostě nastupovat. A já si myslím, že i on tak trochu přichází na tu roli toho Milnera. Že prostě zaskočí, kde bude potřeba, nebude dělat problémy, nebude se s nikým hádat. Pro ně je to splněný sen v téhle fázi kariéry, navíc kdy přišel, tak je to jako naprostá výhra. Takže Endo určitě podle mě do šířky kádru super posila, ale určitě to není hráč, který by měl být v základu a měl by to na něm stát. Takže, ale podle mě jako dobrá první fáze toho přestupu McAllister, to je naprostý jako steal, to jako za ty prachy, to je masakr. Ještě lepší hrává Soboslaj, jako McAllister jo, ale zatím. Jo, ale taky stál víc než dvojnásobek, že jo, prostě. Víš, ale se to asi neočekávalo popravdě, či? Prosím? Já keby som si mal tipnout před sezónou, že to bude mít lepší sezónu, že či McAllister alebo Soboslaj, sadím všetky svoje prachy na McAllistera. Pravda je opačná. Asi taky bych vsadil spíš na McAllistera, ale Soboslaj jako hraje výborně, ale tak i cenově víš, že 30 versus 70 je taky rozdíl. A zase tam byla výkupná klauzula, to už nevím, či to je prestupné čiastky v tomto případě má nějaký smysl porovnávat, či? McAllister bez prestupovej tejto klauzuly by stál koľko? Možno obdobne.
Jo, asi jo, asi nějakých 50-60 by stále, no. Že máš pravdu, no. No, no každopádně jako ta záloha podle mě jako velmi dobrá. Otázka ještě další věc, jak by hrál McAllister, kdyby byl na svojí pozici, jo? On prostě tam hraje na šestce, to prostě není jeho post. Takže to je taky jako další věc. Ale myslím si, že první fáze té obměny je ze strany Liverpoolu velmi dobrá. Co se týče jakoby toho zbytku, ono zajímavý bude, my jsme řešili včera v rozkecánu Salaha, že jo? Jestli odejde, budeme to probírat potom na Hero, tak to bude jaký jako zajímavá část, že ono se tím může podařit ta obměna se Salahem, ale ono taky bude úplně jiná obměna, pokud ti odejde po sezóně Salah, že jo, do Saudské Arábie, takže to mají zase úplně jinou písničku, ale myslím si, že momentálně, kdyby kádr zůstal tak, jak je, tak Liverpool prakticky potřebuje jenom stopera a defenzivního záložníka, jakože čistou šestku, například Palínu nebo někoho podobného. A myslím si, že s těmahle dvěma hráčema mají jako hotovou tu přestavbu. Potom samozřejmě otázka, pokud by odešel ten Salah, tak je to zase složitější, potřebuješ tam změnit ještě další věci, ale to už je jako další písnička. No. O té přestavbě se ještě budeme bavit viacej na Hero, lebo tam právě toho Salaha začneme a vlastně i to, že očekává se, že by teda v dalším přestupáku mohla být obměněná obrana, ale právě to, jako jsi načrtl, že obrana, ktorá sa pre mňa už mohla plátať aj teraz, nezaplátala sa a potom ešte možno práve tá ofenzíva. K tomu sa ešte dostaneme. Inak sa týka tých odchodov Luky, tam tiež teda veľký menoslov hráčov, tých najkľúčových si som vymenoval, teda Fabinho, Henderson, Firmino, potom tam sú tí squad playery, Keita, Milner, špekulovalo sa ešte o Tiagovi, neviem, ako to vidí, že ostal on, dobre, že ostal, nedobre, že ostal. No vlastne to je jediný člen zálohy, ktorý vlastne tam zostal z tej úspěšné éry, dá se povedať. Ale čo hovoríš možná od Fabíňa, že teda se zdekoval? Jako takhle, určitě mě to jako překvapilo. Na druhou Fabíňa stranu, jako jeho výkony prostě měly klesající tendenci. Jo. Liverpool za ní dostal ranec peněz. Takže asi, hele, tak řeknu to asi takhle. Bez náhrady bych ho nepustil. Na druhou stranu oni podle mě počítali s tím, že přijde Kajsedo. To, že to on to odmítl, už je druhá věc. A neměli plán B prostě. Tam smerujeme určitě. Ale prostě plán Liverpool byl jasný. Podepsat Kajseda, oni nabízeli nějakých 115 milionů, myslím. A respektive to bylo i přijatý, jenom se nedohodli na osobních podmínkách. Takže podle mě ten plán byl, přijde Kajsedo, vezme tu roli šestky a bude to trojice Kajsedo, McAllister, Soboslaj. Vymění se celá záloha. Takže nakonec přišel Gravenberg teda. No, nakonec přišel Gravenberg, což za mě v pohodě, ale proto říkám, že ta obměna nebyla dokonaná. No. Že samozřejmě Gravenberg dobrý hráč, o tom žádná, ale systémově to nebyl hráč, který oni potřebovali. No, spíš tam víš, měl hrát prostě za mě McAllister a měl tam přijít Kajsedo. Otázka, či kdyby přišel Kajsedo, či by byl on zrovna tou šestkou, kterou tam chceme, lebo víme, že Kajsedo prostě není úplně, že taká ta typická šestka, chápeš? No to je jako otázka za mě. Víš, to není prostě. No rozumíš, co jsem povedat, že... Ne, chápu. Ťažko, za mě bys tam typologicky a tou energií extrémně hodil, ale. Jo, jako energia určitě ano. Asi je typické ještě šestka jako McAllister, na tom se shodněme, ale jako, to že... To je jednoznačně, no. Keď si pověš šestka, tak já si popravdě Kajsera nepředstavím. To je taký, povím, nějaký moderný záložník, že ano, zahrá dvojčený toho defenzívneho, ale zase nie je to prostě ten čistič, ten Fabiň, ani no, ten Fabiň to nie je, hej. Takže tam už o tom sa môžeme baviť. Každopádne poďme ešte teda k tej zálohe a k Martesovi. Martes, tak ako to hodnotíš teda ty, tú veľkú prestavbu zálohy a potom sa ešte presuneme samozrejme na tie iné posty. Toho McAllistera my sme už rozoberali v tom minulom podcaste, Soboslaj sa udial vlastne behom toho, ako sme to nahrávali a ako sa to vydalo, tak kľudne to nejako môžeš okomentovať vlastne toho Enda, Soboslaja, Gravenbercha, ako si s nimi možno aktuálne spokojný a ako si možno spokojný alebo nespokojný s tým, že ktorý tej zálohy teda ešte prišiel, alebo kto odišiel. Hele, tak ja to zatím vezmu tak obecne a když nieco vynechám, tak sa mne doptávaj. Když vezmu celkově to přestupové období, ja som to tady vlastne začal předtím, při tom minulým podcastu, kdy to zrovna probíhalo a měli sme teda jenom toho McAllistera a ten pocit z toho vlastně pořád ten negativní pocit z toho přestupového období ve mně stále jako kdyby trvá, protože když jste fanoušek Liverpoolu, tak jste půl
co půl, minulý celý rok nebo minulou sezónu slyšeli o přestupovém období, jak nepopletu roky, léto 23, že bude klíčový, zlomový, že necháme, vyprázdníme peníze a že to bude fakt jako rekordní. Tohle bylo takhle byly masírování fanoušci Liverpoolu. S takovýma očekáváníma já jsem šel do toho přestupáku. Takže první McAllister, super, super nákup, to už tady bylo zmiňováno několikrát. Soboslaj, pro mě celkem překvapení, co se týče nějakých spekulací, moc se o něm spekulovalo, ale je to prý, a ono se teďka i ukazuje, fakt ten hráč, kterýho si Klopp prostě vyhlídl, že ho za každou cenu chce. Cena mě tehdy přišla taky vysoká, protože přiznám se z toho hráče, jako věděl jsem o něm, ale přišel mi, protože jsem toho nesledoval tolik, to Lipsko jsem tolik nesledoval, tak mě přišel, že je prostě jenom jakože hypnutý strašně. Vím, že se mi aj kluci, co fandí jiným týmu, jako za ten přestup smáli. Teď už se teda samozřejmě nesmějí, což to jsem samozřejmě rád, ale že jsme ho prostě strašně moc zaplatili a on to teďka teda vrací. No a pak vlastně bylo ticho, jo? A jak se tady zmínili ty odchody, tak ty odchody proběhly, za to jsem já osobně rád. Jsem rád i za Fabíňa, že odešel. Myslím si, že jeho forma, nejenom, že měl klesající tendenci, ale to byl skoro pád. Ten prostě mi přišlo, že z roku na rok tak fyzicky odešel, že a to byl fakt podle mě jednu dobu top, určitě top defenzivní záložník. A fyzicky brutálně odešel, takže za jeho odchod za ty peníze do Arábie jsem byl fakt rád. Ale pořád to byl náš klíčový hráč. Tak jsem čekal, že budeme mít jako kdyby náhradu, že to budeme mít vymyšlený. A pak co se stalo s tou Chelsea, tak to jako fakt děkuju tady FC Liverpoolu za dny, hodiny a dny posměchu, co jsem si prostě vyslechl za to, jak prostě tady dáváme nějaký panic buy, nabídky, nemáme to prověření, jestli ten hráč k nám chce jít, on k nám nechce jít, že jo, ty memes na tu Chelsea a Liverpool to prostě vládlo internetem a ono je to prostě pravda, jo. Jako je hezký, že my takhle vytáhneme tady 115 milionů, nebo kolik za Kajseda, který za mě teda taky není jako typická šestka, kdybychom se bavili o náhradníkovi za a raz, dva, tři za Fabiňa. Ale jako dát tuhle tu nabídku a nemít to hráče prověřenýho, jakože jestli k nám půjde, tak mně přijde jako totální amatérismus. A co jsem tak jako četl, tak ten Kajsedo byl prostě s tou Chelsea domluvený už někdy od jara, že tam prostě půjde. A tohle mě fakt přišlo jako hrozný, taký chování prostě nějakýho, nebudu jmenovat prostě klubu, který my rozhodně nejsme. Takže no, vůbec mě to nepasovalo k těm našim minulým přestupům, jak jsme to dělali. Pak tam byl, takže to byl první fiasko, za mě to fakt fiasko. Druhý fiasko byl vlastně Lavia, který už typově by měl víc na tu šestku seděl. A zase jo, jako stavět to na něm, podle mě to zase extrémně tolik nepředvedl. Cena jako šílená, vlastně ta čas za něho nakonec byla nějakých 60 milionů, jestli se napletu. Přes 50 to určitě bylo. A no, 60. A taky to samý prostě, jo. Tak prostě taky druhý odmítnutí. A tady jsou skoro samý borci, tak víte, že za holkou prostě nechcete, aby ta holka dvakrát odmítla, nebo dvě holky po sobě, když jste na diskotéce, že to fakt jako kdyby bolí. A mě tohle strašně bolelo. A pak z ničeho... Nás právě, že mě odmětají, takže my jsme v pohodě, my to nepoznáme. Tak tu musíte vybrat v lepších vodách, ne nějaký šeretky. Ale, ale to, co jsem chtěl... Pane bože. Ale chtěl jsem říct, to pak přišel z ničeho nic, z čisté jasna Endo. Podle mě 90% fanoušků Liverpoolu dalo do Google Endo, kdo to je, vole. A teď prostě se ukázaly prostě statistiky, jaký měl prostě dobrý, myslím ve Stuttgartu, v Bundeslize, že dobrý statistiky, to jsem furt četl. Dobrý statistiky, lepší než Kajsedo. A to byla první věc a pak ještě jsem o něm četl, jako, že to kapitán japonské reprezentace a tím se teďka strašně daří, pak vlastně vyklepali to Německo, sice on tam myslím zrovna nehrál, to je jedno. Prostě strašně jako přehypovaný přestup, který podle mě neměl být takhle hypovaný a přišlo mi to prostě ty vole, to jsme to dopadli, tak my tady dáme 115 za Kajsera, tady jsme teďka velcí Liverpool City prostě, jo. A pak tady skončíme u Enda, proti kterému nic nemám, já si myslím, že to je dobrý přestup, jako skvělý, super, jako ten nástup nebo tu aklimatizaci má pomalejší, ale myslím si, že jako toho hráče určitě využijeme. Já jsem rád, že jako kdy přišel.
ale jako rozhodně nikdo od něho nečekal a ono to tak chvilku bylo podávané, že to bude ten stavební kamen ty naší zálohy. To jako myslím si, že prostě zatím to rozhodně tak vypadá a ani jsem si to nemyslel, že by to tak mělo být. No a pak vlastně po tom Endovi bylo dlouho, dlouho nic a byly nějaký spekulace. Za mě co bylo jako kdyby zarážející a teď, já to beru trošičku i pozitivně, hned vysvětlím proč, je, že ve všech těch spekulacích, co pak chodili do konce toho přestupového období, tak bylo jako do záložníků, byli tam i nějací střední obránci, kterýho mimochodem bychom měli taky přivést, ale nepřivedli, což jsem já doufal, že přivedem. Ale nebyl žádný takový ten typický defenzivní, záleží v těch spekulacích, prostě nebyl žádný typický defenzivní záložník. A nakonec to vlastně dopadlo na toho Chrabrbercha, a který taky jako není defenzivní. Jo? Jako, mně se on celkem docela líbí, on sice v Bayernu nic nepředvedl, a v Nizozemsku docela jo, ale je mladý, je to takový prostě fakt atlet. A může to být třeba v budoucnu upgradeovaný Wijnaldum, uvidíme. Ale jako za ten přestup jsem jako kdyby rád takhle samou o sobě, ale myslím si, že jako tu chvíli jsme potřebovali spíš někoho jiného. A co na to není to pozitivního, tak je, že u Kormida je Klopp. A když si říkám, že má tenhle ten plán, jak nějak hrát, možná bez toho defenzivního záložníka, takového toho typického defenzivního záložníka s tím McAllisterem. A je to klub, který má tenhle ten plán, protože ani ty rumory žádný nebyly. Zatím to vypadá, že mu to jakž takž vychází, protože jsme se řekli, že zatím ta sezóna vypadá, ten začátek sezóny vypadá dobře. Takže tohle mě jediný utěšuje to, že nám vlastně jediný ten typický defenzivní unikl ten Lavia, na kterým bychom to, nevím, jestli bychom chtěli úplně stavět. Tak doufám v to, že aspoň ten klub má nějaký ten plán, jak vlastně celkovou tu zálohu hrát a celkově vlastně jak... Tak pohybuje se tam trend přesně, často. Přesně, jo, na to jsem chtěl právě navázat. Takže to mě jako kdyby trošičku utěšuje, jo. Protože by bylo, kdyby jsme tam prostě sekali rumory a zkoušeli všechny prostě možný defenzivní záložníky a žádný nepřijde, tak si řeknu, ty vole, tak jsme fakt jako kdyby s proměnutím v prdeli, protože jsme nikoho nesehnali. A teď tam prostě bude hrát Bajčetič, který je furt zraněný, anebo Endo. Ale vypadá to, že prostě Klopp má zas nějaký plán, kdy si třeba řekl, že nechce hrát už toho přesně defenzivního záložníka. To mě jediný trošičku utěšuje. Zatím to vypadá v pohodě. Je pravda, že jsme se zatím nepotkali nějak s extrémně silným týmem proti nám. Jako co nás čeká City nebo třeba ten Arsenal, který beru teď jako takový největší rivali, tak tam se uvidí, jestli nám nebude takový defenzivní záložník chybět. Ale jako ta přestavba takhle vypadá dobře, nebo ten přestupák takhle teďka na papíře může vypadat dobře. Pro fanouška, který byl masírovaný, prostě, jak to tady bylo řečeno, Liverpool 2-0, rekordní přestupový období nás čeká, tyhle ty pozice potřebujeme, tak jako, mně to prostě přišlo trošku taky amatérský. Jako, jediný, mně se vždycky líbilo na Liverpoolu to, ano, my máme prostě svý výhody a nevýhody, nevýhody jsou, že nemáme prostě, nedokážeme přeplácet ty největší hvězdy, nechodí k nám ani třeba nechtějí chodit. Ale zase jsme dělali vždycky chytrý, promyšlený přestupy a málo kdy se nám stal nějaký flop. A teď mě to prostě přišlo takový fakt jako prostě amatérský, takový smutný a chrů, jo. Takže tak, no. Já bych ještě dodal, že vlastně jako to masírovaně to registroval si každý fanoušik, aj teda nefanoušik Liverpoolu. A další věc, že ten přestupak začal by som povedať tak celkom komický, který a už to vlastně nenaznačovalo vlastne nič dobré, že ako náhle sa začal riešiť Bellingham, že kam by mohol ísť, tak vlastne vyšla oficiálna správa, Fabricio reálne vlastne napísal a myslím, že to potom aj Klopp komentoval, že proste Liverpool je preč z boja o Bellingham, alebo že si ho nemôžu dovoliť. No tak to je presne, to je úplná sračka. Toto proste bolo taký prvý výstražný prst, že ty vole, tak oni tu idú robiť prestavbu zálohy a povedia, že Bellingham asi nemôžu dovoliť, tak budí to potom kúpiť veľa 70 miliónových hráčov. Alebo proste tak asi nemajú na to peniaze. Ťažko povedať, že kde bola pravda. Každopádne to bol taký prvý výstražný prst. A potom vidíme samozrejme, že vysolili, hej, z tých 115 za Kajseda. Luky, čo vravíš potom na tú vlastne stratégiu toho Liverpoolu, že vlastne Chelsea Kajseda to bolo že vždycky a zrazu sa objavil Liverpool, že čistá jasná. Nevyšlo to potom Lavia a zrazu ideme, nakoniec teraz zobrali Gravenbercha. Všetko asi, ako Lavia Kajseda, dá sa povedať, že ešte by som asi vedel prekusnúť, potom zrazu prišiel Gravenberch, typologicky úplne iný hráč. Tak čo vravíš na to strieľanie vlastne tých
tých peňazí potom za tých záložníkov. Nakoniec teda prišiel Endo. Hej, ako prejsť Kajseda, prejsť Kajseda, možno Láviu na Enda. Ako, sorry, je to downgrade. Nič proti Endovi, hej, ale je to downgrade. No jasne, no taky jednoznačne a je to vidieť i finančne ten downgrade, jo. No, to je ako jasný, no. Za mňa to dlouhodobě není špatně, protože Gravenberg bych podle mě do Liverpoolu tak jako tak přišel, akorát podle mě bylo v plánu, aby přišel až příští léto. Ale krátkodobě si myslím, že oni prostě neměli další variantu. Já se nemůžu zbavit toho pocitu, že oni počítali s tím, že kdyby náhodou nevyšel Caicedo, tak prostě mají Laviu. Já si nemyslím, že by, protože i Chelsea to celou dobu to aspoň vypadalo tak, že to zkušejí na oboch. Jo, že zkoušejí na oboch a že jedno z nich vemou. Buď Caicedo nebo Lavia. A tak přirozeně se očekávalo, že ten, který nepůjde do Chelsea, tak půjde do Liverpoolu. Souhlasím. Ale nikdo podle mě nečekal, včetně lidí v Liverpoolu, tak nečekali, že Chelsea nakonec podepíše oba a že se nám zároveň oba rozhodnou podepsat v Chelsea. Mm-hmm. Což i pro mě byl šok, jako já to nechápu ani z pohledu klubu, ani z pohledu hráče. Co bavím se o Láviovi, to já to jsem to říkal několikrát, absolutně tomu nerozumím, proč na co ho koupila Chelsea, když už tam mají prostě zálohu stejně hotovou a nechápu, proč tam šel on, když tam mají dva mladý 100 milionový hráče a on tam jako bude krejt záda jim na lavičce. Mega zvláštní, absolutně to nechápu, ale je to jenom jeden z mnoha přestupů, který ve fotbale nechápu a je vidět, že ty fotbalisti prostě chybí jim někdo, kdo se na to střízlivě podívá a dá jim i nějakou radu, než jenom takovou tu, jo, tak makej víc a dostaneš třeba šanci. 100 pro. Ta hráči se dostal 120 milionů. Výborná rada. Milu. Pozdravu Donyho, který dělá 4 roky náhradníka Brunovi. No a co se týče jako toho Liverpoolu, tak já si myslím, že oni na to prostě nebyli připravení. Oni na to nebyli připravení a prostě počítali s tím, že přijde ten Lavia, pokud nevíde Caicedo. A podle mě to jako nebyli připravení, což asi, ani nevím, jestli tohle je věc, kterou bych kritizoval, já asi to i chápu vlastně. Víš, že normálně bych kritizoval, že nemají plán B. Já bych normálně bych kritizoval, že nemají plán B. Nemůžeš nekritizovat to, že prostě dávají nabídky na ty hráče a nemají s nimi aspoň nějakou jako kdyby, no. Ne, to souhlasím, ale já nevím, jak to bylo, ale na mě to působilo minimálně tak, že Liverpool už skoro byl dohodlej s Láviou, ale pak zkusili Caiceda a mně to přišlo tak, jak kdyby nasrali vole toho Láviu a on si potom na truc vybral Chelsea. Nebo aspoň ne, takhle to, na mě to jako působilo, já nevím, třeba to bylo myslím, úplně jinak. To by pak nešel do ty Chelsea, kde vlastně vzali taky prvně toho Caiceda, že jo, to jako, to, no doufám to, ne, jako, chápu. Ne, nevím, jako na mě to jenom takhle působilo, že už byli prostě domluvení s tím Láviou a že nakonec jak kdyby řekli, OK, tak my chceme teďka Caiceda, zrušili Láviu, no ale prostě samozřejmě amatérismus byl to, že na něj podali nabídku a nebyli s ním prvně dohodnutý. To je samozřejmě jako mega zvláštní, no. To jako souhlasím. Ale nekritizoval bych minimálně to, že neměli už třetí variantu. Že měli Láviu, Caiceda a neměli třetí, protože podle mě prostě fakt jako nikdo nečekal, že by Chelsea je podepsala oba. Mm-hmm. Takže no, abych jenom... My jsme už viackrát kritizovali vlastně to, že Liverpool se nám zdal nepripravený na prestupovom trhu, či už to bylo zkoušeně teda s tromi stopérmi, myslím, že to bylo tromi rokmi, minulý rok jsme kritizovali, že vlastně išli bez obměněné zálohy, teraz vlastně nepriviedli, povím to, adekvátnu šestku, tak tam jsem se chcel dostat, že či právě ti nepríklad, že Liverpool opäť vlastne zlyhal v prestupáku práve tou nepripravenosťou, alebo tým, že možno, ja to vždycky nazvem tak, že možno až prílišná viera v Klopa, že až on to nejako uhrá. Čiže tak to nepríde. Jako určite to bol fail, že ta šestka ako neprišla. To je ako jednoznačne. To, jako... No ty si povedal, že jim to nevyčíta, že Kaj se do Lavia, že nevyšiel. No počkej, já jim nevyčítam to, že neměli třetí variantu. Ale samozřejmě je fail, že ta šestka jako nepřišla, že jo. Mm-hmm. Tak třetí varianta mohla být Endo, že taká posledná, víš. Spíš si myslím, to... že to bylo úplně na random, kámo, víš, že to bylo taky, že ty přece teďka pojďme jako najít. Na random, lebo tam se dostaneme na Hero, ale vlastně športový raditel byl vlastně taky krátkodobý právě bývalý, teda športový raditel, myslím, že to byl v Wolfsburgu, a ti hráči přicházeli z Německa. Tak podle mě tam zafungovala právě tato linka športový raditel německý. Jo, kontaktní. To určitě. Určitě, ale já si víš, co asi spíš. Asi nemyslím, že by Endo byl jako třetí variant. Já si spíš myslím, že to bylo tak, že ty píčo ani jeden nevyšel.
tak pojď tak rychle doporučit nájsť. Někoho, no, koho bys teď doporučil, kdo nás zachrání. Prostě, ať je to levný řešení, který dokážeme hned za den vyřešit. Jo, může být. Ale jakože někoho tam teda aspoň teda našli a teda zase nevysolili za Enda 600 milionů, aby ho dotiahli. Hej. Za rozumné peniaze, nějaká třetí varianta. My jsme Marika teda ještě v podcaste předtím rozobrali, že já jsem vlastně navrhoval právě to, o čem se budeme rozprávat za chvíličku na Hero, že ten Liverpool 2-0, že by sa Liverpool vlastne mohol teda nejako poobzerať, ak teraz zvýšia peniaze, ktorý teda nakoniec Liverpool neutratil až tak veľa, 172 miliónov, že by sa mohli poobzerať po stoperovi, pretože už sme tam rozoberali minule, že Robertson utopený, ľavonohý stoper, či už Robertson áno alebo nie, asi by tam bodol Matip starý, Van Dijk na ústupe, Gomez je Gomez, Trent hrá v zálohe, takže by tam mohol prísť nejaký stoper, neprišiel. Myslím, že ty alebo Bráňo si spomínali možno aj nejakého beka, že by mohol prísť, myslím, že pravého, asi pravého, lebo je tam ten Tsimikas naľavo, ani ten neprišiel. Tak okrem teda tej prestavby zálohy, ktorá sa vlastne udiala, 4 hráči, to je dosť, tak čo hovoríš na ten zbytok, že vlastne nič iné sa ani neudialo, že sklamanie, nesklamanie, stoper, nestoper? No, tak som ja už to trošku naznačil, že som očekával, nebo som si přál, že nejaký stoper príde, pretože mi to trošičku přijde, že hrajeme takovou jako takový docela babank a zase si trošičku zahráváme, protože máme tam skleněnýho Konatého, který prostě bohužel, i když si myslím, že z těch obránců teďka takhle, když je vezmu, že jsou ve formě tak nejlepší a hlavně má potenciál, tak prostě bývá často zraněný. A Matip samozřejmě není špatný, má takovou, když chytne formu, tak patří jako mezi hodně dobrý obránce. A zase další věc je taky docela náchylný na zranění. A Virgil prostě trošku jako odchází. No, jako porazí, nemyslím, že by to byl nějaký průšvih, ale máme ho že všichni zafixovanýho jako tu zeď, přes kterou nikdo neprojde, přes kterého nikdo neobehraje, který všechny dostupuje elegantně ve vápně, odebírá míče a prostě to už tam není, já nevím, nemyslím si, že by to, nebo, jako přál bych si to, ale myslím si, že to tam jako nějak ani už jako nepřijde, doufám, že se teďka pletu. A je pravda, že zase jako ty stopeři nejsou tak náchylní, tak na ten, jako kdyby na ten věk, jak třeba útočníci nebo křídla, spíš ty křídla nebo záložníci, ale jako tohleto zklamání je a já si zase myslím, že tady budeme narážet na jednu věc to v té obraně. To zase přesunulo z té zálohy, kde jsme dlouhodobě vlastně všichni volali a potom, aby se ta záloha začala obměňovat a neobměňovala, furt se hrál ten Henderson, furt se prostě hrál Milner a tyhle ty věci, že to jsou ty koně toho Klopa. My jsme tady, myslím, na tom i shodli, že jestli něco vyčítat Klopovi, co dělá pravidelně je, takže má prostě ty svý hráče, který tam za každou cenu staví, když mu všichni říkají statistiky a všechno, že už by je stavět neměl. A ono se teďka ukazuje, jo, že prostě jak tam jsou ty mladí, tak i když ta záloha není perfektní, ale už to prostě rozběhali ten pressing, jde to prostě vidět, že to dělá v té záloze hodně. A já se tohoto trošku bojím u té obrany, že tohle přejde teďka na tu obranu. A že to Virgila tam prostě, že Virgil bude neposaditelný, i když to třeba bude, mu to vůbec nepůjde. A kde se u toho ještě víc bojím, tak je určitě Robertson, což je mimochodem můj třetí nejoblíbenější hráč, takže já tady rozhodně na něho nechci nakládat, ale jeho styl hry si myslím, že je velmi náchylný na věk a tam se toho trochu bojím, že ho tam prostě budeme držet a máme tam toho Tsimikase, který není špatný teď, či vlastně i dostane šanci hrát, protože Robertson je zraněný, docela dlouhou dobu to vypadá, zatím nic není teda ještě oficiální, ale že tam prostě ty posily zase se tam prostě sekneme jak v té záloze, že tam ty posily dlouho chodit nebudou a furt se bude spolíhat na tyho koně, no, takže pro mě to samozřejmě... Robertson zraněný, ľavonohý stoper no. Neprišiel, bude to hasiť zrejme Tsimikas na stoperovi. Přesně tak. Vôdzovka stoperovi v tom hybridnom systéme teda. No, takže... A... To je to, čo som rozprával, že ľavonohý stoper je prostě povinnosť. A som zvedavý, no, jak to bude hrát a prostě budeme narážet teďka podle mě tady na tohle a minimálně ještě jednoho přestupu období. Budeme tady na tohle nadávat, jo. Že prostě než on zase otevře ty oči a fakt tam třeba se přivede ten top nějaký stoper, který by mohl zastoupit to Van Dijka, to nedokážu si to moc představit, no, bohužel.
Práža, vymenovali sme teda, že čo Liverpool robil dobre, pochválili sme teda nákupy Soboslaja, McAllistera, z časti aj Enda a vlastne aj Gravenbercha, to sme pochválili. Zároveň Martias vyjadril nejaké obavy, že kto vlastne neprišiel. Ty si vyjadril obavy, že vlastne neprišiel tá šestka topová. Ja vždycky o tom stoperovi v Liverpoole hovorím, pretože za mňa tá obrana fakt pôsobí deravým dojmom a vlastne výkony Van Dijka, vek Matipa, história Gomeza a zranenie Konatého pre mňa mi dávajú celkom argumenty, ale tak vymenovali sme teraz tu nejaké možné problémy, nejaké zjavné problémy, niečo, čo Liverpool urobil dobre a vlastne, že niečo, čo obmenil. Tak keď to nejako celé tak zosumarizujeme túto časť tohto podcastu, kde sme aj tých rozhodcov trošku viacej prebrali, tak v čom môže byť podľa teba možno taká silná stránka alebo niečo, v čom môžeme vlastne Liverpool navrch oproti povieme to tým dvom konkurentom Arsenal City a čo môže byť také, že na čo by trdský Liverpool mohol akože padnúť, či už sa budeme baviť teda v boji o titul alebo možno opäť mimo top 4, že kde by si tak možno dvihol prst. Jo, tak co jako bude pro Liverpool určitě jako velká výhoda, jak je ofenzíva, to je absolutní masakr, jako ty možnosti a kvalita té ofenzívy, tak to je neuvěřitelný, jakože plus samozřejmě Salah, který vyniká nad všema a je absolutní král a jistota toho, že prostě ten tvůj tým bude dávat góly, protože Salah ať už je dává nebo ne nahrává, to je šílenec. Ale i zbytek prostě té ofenzívy, tam je tolik možností, tolik kvality, že směrem dopředu se o Liverpool vůbec nebojím. Ty budou prostě výborní směrem dopředu. A co se týče toho negativního, tak vy už to tady trošku naznačilo, ale je to prostě ta obrana. No. Já souhlasím s tím a obrana, za mě do obrany se počítá i šestka, protože za mě šestka je prostě spíš součást defenzívy než ofenzívy. Takže prostě jak šestka, kterou jsem zmiňoval já, tak stopeři, který jste zmiňovali vy, tak tam určitě to jsou posty, který by Liverpool v letošní sezóně mohli trápit, takže jestli něčím Liverpool bude top, tak za mě spíš ofenzívou než defenzívou. Top 4 bude? Za mě určitě jo. Hodně mě překvapilo, kdyby Liverpool skončil mimo top 4. Mm-hmm. Marťas, ty? Očekávání? Musí být top 4, já si myslím, že to je jako hlavní cíl a úplně bych tady naprosto souhlasil s Prážou, ono se to v těch zápasech taky ukazuje, kdy my vždycky dostaneme první gól a pak to prostě otáčíme, že co se týče té ofenzívy, tak jsem nadmíru spokojený. A musím fakt říct, a dlouho jsem to u Liverpoolu nezažil, je krásný pocit, když prostě ten Klopp v nějaký ty 60. 70. minutě, klidně teď to třeba přeženu, vystříháš jiný tři první ofenzivní hráče a vlastně nestratíš vlastně na kvalitě, jo? Tak možná když ten Salah samozřejmě odejde, tak tam ten je nad nima, ale vlastně nestratíš na kvalitě, je to strašně super výhoda. A kolikrát nám to právě pomohlo ty zápasy otočit, dotlačit do vítězního konce. To je fakt paráda, no. Akorát se bojím, že to budou prostě zápasy typu 4-3, 5-4, ty, které budeme vyhrávat. A zatím se to ukazuje, že my prostě vždycky dostaneme první gól, vždycky. To je prostě úplně katastrofa, jo. Jsme tady ani o tom nebavili, že nechápu, jak je to možný. Ale pak máme tu sílu to otočit a to jasně ukazuje to, že ta defenzíva počínaje tím defenzivním záložníkem, končí stoperama. A jediný, kdo nás ještě vlastně drží, a to jsme nezmínili, brankář, to je jediný vlastně z defenzívy, který si myslím, že to je výborný, ale ukazuje to prostě, kde máme tu slabinu a kde máme tu výhodu. No. Silu otočit asi mať budete, otázka, či to tvoje zdravíčko vydrží, teda takéto infarktové závery, pracelanie si najmladší. To si píš, no. takže uvidíme. Každopádně, rozobrali sme nejakú tú všeobecnú problematiku ohľadom Liverpoolu a teraz sa na to ideme možno pozrieť tak trochu detailnejšie. Pokročujeme teda na Hero, na ktorom teda preberieme samotného Kloppa, to, že odmietol nemeckú reprezentáciu, pretože ide budovať práve tu ten Liverpool 2.0, o ktorom teda ešte budeme pokračovať. Preberieme tam vlastne budúcnosť Salaha, Van Dijka, celej obrany ešte raz, o ktorej sme už trošku začali, Trenta a máme tu ešte aj tému z rozkecána, ktorú sme tiež rozoberali vlastne na Hero a to bol vlastne odchod Hendersona. Sú tam nejaké vyjadrenia, ktoré tam vlastne povedal na Kloppa a vlastne opýtame sa aj Martiasa na ten jeho piskot alebo piskot na jeho osobu a ako to on vníma, že vlastne bývalý kapitán odišiel do Saudskej Arábie. Takže to sú všetky vlastne témy, ktoré preberieme ešte teraz na Hero. Čaká nás minimálne teda ešte hodinka podcastu. Luky, nejaká záverečná frázička od teba? Záverečná frazička je, že buďte na Hero a tam bude spoustu věcí. Co jsi chtěl říct?
že Vilko tam píše články. Je, Vilko píše články. Běžte si přečíst, samozřejmě jsou krásný, emotivní a velmi nervy drásající. Je to tak? Všetko? Hm? Tak pozdravím Marťasa a jdeme, ne? Zdravím Marťase. Tak to ty zdravím, ahoj. Díky, čau tě.